kde se nacházíte? My jsme tady s kamarádem na tom, na nějakých palicích. Nebo co se stalo? Já jsem se s kámošem lezli a já jsem spadnul a nějak jsem si asi zlomil ruku, zápěstí, nevím. A... Vezmeme ho celkově a rozdělíme ho za místě. Dejte. Se, rozdělíme to. Máme tři stanoviště, takže v pohodě. Jenom to je jasný, ale... Tak kolik máte kyslíku v krvi? To je takový knoflíček. Máme proč ještě právě? Já jsem tady u vás, dávám na vás. Pojedeme pro vás. Jak, to, a jak jste na tom? Stop! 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 Takže tam jenom bolest ruky, bolest ruky, zima, nic mu není. Nohy, zima, nic mu není.